No ne, že bych nepřál lidem trochu těch hub nebo klestí, ale kopat do něčeho, co zrovna není k užitku, to si koleduje o trest. Himmel! Laudon! Dobr vetr, krucajš element! Za kus toho žvance nás taky hnedka hubovat nemusíte. Stejně vám to nebylo dost dobrý. Odmlouvat mě budete? Ven! Jen krát v roce je svátek.